No vidíte, favorit se drží a uhybá, ale to je nespravedlivý. Jo, máme tady objednavce, který prý... to je brutální. Ty vole, ale. To ani nečekal. Teď jsem teda svíral Roxor za tebe. Vidíte, český automobil drží. Zatím se nevzdává. Jo, tak tohle už asi nepůjde. No je vybalováno, asi nezatleskáme Pepíku Vysokoklasovi. Naopak pokračují, počkáme si na to, až tady vyprostíme Tatru 6x6, když to všechno klapne, tak všichni běžte pryč, on tudy má bude projíždět a ještě pojede jednou nahoru na dolů, jo. Takže odsud všichni potom ještě... Informace od pořadatelů, že Pavel Vrbický to dá ještě jednou nahoru a dolů ten kopec a to z jednoho prostého důvodu, aby z něj opadalo bahno. Jo, takhle, aby se poklepal. Teda ne z Pavla, snad trubky. Je mi to jasný, aby se poklepal, tak to dáme ještě jednou. Tím pádem, dámy a pánové, tady ten kopec, pokud obýváte s námi, tak doporučuju raději pryč. Raději pryč z tohoto kopce, aby se něco nestalo. Jakmile ho dostaneme ven z této minitůníky, tak se opět přihlásíme z toho, čtu běží. Přímo tady z tohoto kota. To je takzvaně přisál. On se úplně přisál a už nepůjde, ale ani dopředu, ani dozadu. On budeš muset pořídit novou káru, málo platný. Pár milionů sem, pár milionů tam. Čertové, hlavně, že jsme zdraví, ne? No. O co mi? Protože teď je to neočekávaně velká komplikace. Jsou věci, které nejdou naplánovat. Vypadá, že budeme ještě potřebovat jednou vyprošťovat určice. My vám k tomu pustíme od Maxim Turbulenci nejde mašinka, hele chlapi. Když to zapřáhnete ještě možná na dvě. Oni moc dobře ví, proč ještě přijelo to jedno. Teď to tady ještě zavadí. Tak přátelé, už to pomalu jde do toho, jdeme do toho vytahování. Jedný vojenský vozidla. Jdeme pryč na tahají. A dívej se, nehnou. Ty kráso, ale tak tohle jsme nečekali.
ten první, ten tady vůbec. Vůbec. Ten druhý vůbec. No. Měli oba dva táhnout a na boku. Nedá se. Tady jeden, druhý, Přátelé, tenhle potlesk patří samozřejmě a rozdělili se oba. řidičům a pilotům BVPček, protože bez nich bychom si tady ani neškrtli. Že zkračuje, ztratí a už je nám
Heb je een pakken? Não vai puxar. Poxa, cuida! Pare, eu tenho que lavar de ela parar. Der nächste. So. Nicht alle. Fahr die Strecke jetzt schon. Selber seine eigene Spur zu bauen. Und es wird jetzt der zweite Tab holen, um nochmal Hilfestellung hier zu geben.